Vítejte u videa, ve kterém si představíme, respektive se podíváme, jak zacházet a co nám nabízí mechanický mod pod názvem Nemesis Klon. Tak se mrkneme, co nám Nemesis nabízí. Nemesis Klon. Takže v této krabičce je uložen nerezová ocel, závit 510 s možností nastavení, spodní spínání, možnost nastavení velikosti baterie. Těch možností na nastavení baterie je spousta, protože celý mod obsahuje vrchní hlavu, jedna trubka, druhá trubka, přechodový kroužek, spodní základová trubka, gravírovaným emblémem plus spínací tlačítko, a zajišťovací kroužek pro spínací tlačítko a zároveň nám i uzavírá tyto odvětrávací otvory. Tak, takhle to vypadá rozebraný. Spodní tlačítko má nastavitelnou výšku kontaktu, takže můžeme nastavovat. Dolaďovat si baterii použitou v gripu. Baterie. Baterie 18650, 18350, na co si jen vzpomene člověk. A aby vás to nemátlo, že je to nějaký velký v tom základním stavu na baterii 18650, tak navíc tento grip mod umí i regulátor kick s použitím baterie 18650, 18500 i 18350. Tak. My si ho zkompletujeme a koukneme, co udělat při prvním použití. Takže tato délka je na použití z baterií 18650 plus použití kiku. Přesvědčíme se o tom. Ale no tak. Baterie. Pozor na kontakt kiku. Tak. Takže toto je možné, jo, samozřejmě v první řadě si nastavíme ještě hlavu na použitý atomizér, takže na atomizér téměř na doraz doladíme na doraz dotek, kontakt středový, a můžeme zašroubovat. Trošku nám to v tom rachtá. V tom případě máme možnost
si pootočit i zde tímto kontaktem. A tlačítko si dorazit, tedy dotáhnout na doraz. Tak, a takto máme tuto záležitost připravenou s Kikem funkční. Pokud chceme tlačítko zajistit, máme možnost tímto jednoduchým pootočením kroužku. Tak. Takže takto jsme si doladili grip na použití baterie 18650 a elektronického regulátoru Kik. Máme atomizér natočený až na doraz. To znamená, že musíme odněkud přisávat i vzduch. To je možno, nebo přisávání vzduchu je prováděno těmito dvěmi otvory. A pokud touto čepičkou otáčíme, tak si můžeme i v určité míře nastavit tuhost potažení, respektive průchodnost vzduchu. Tak. V tomto základním stavu i s Kikem je celý komplet dlouhý nějakých 112,5 mm a rovnou si můžeme změřit průměr gripu, který je 21,95 mm, takže téměř 22 mm. Tak, možno vyjmout Kika. Pokud nechceme používat regulátor elektronický iKik, pro který je třeba trubka tato zrovna vyhovující, která má vnitřní světlost téměř 18,7 mm. A my si ještě, když už to mám takhle celé, tak si ještě pro úplnost provedeme přeměření hmotnosti, která je v tomto základním stavu 110,7 gramů. Dál už se to odvíjí dle použité baterie, použitých trubek a tak dále. Takže chceme použít samotnou baterii 18650. Co s tím? Jednoduchá pomoc. Zašroubujeme takto. Pardon. Koukám, že jsem si zde zapomněl. Dolaďovací přechodový kroužek. Tak, a máme grip použitelný s baterií 18650. Tak, baterii 18500 nemám, tudíž si ukážeme použití s baterií 18350. To lze po doladění třeba i spodního kontaktu.
Takže buď takto. Samozřejmě je nutné v první řadě si doladit středový kontakt na použitém atomizéru. Pak je možno použít i tento přechodový kroužek. Teď mi tam sice ta baterie malinko vrklá, nicméně to by se dalo ještě dořešit další regulací na spodním tlačítku či i tady na vršku. Těch možností je opravdu mraky. Samozřejmě lze použít i s baterií 18350 a kickem při použití této uší trubky. Nasadíme kika. Nasadíme hlavu. A máme použití baterie 18350 plus kick. Ta velikost je teda naprosto úžasná. Když to vezmeme, tak délka s použití s kickem a baterií 18350 je 80,7 mm, což vám některý grip ani nedá bez kika. Takže zajímavé. A pro úplnost kika vypustíme. Pro úplnost ještě dodám délku s baterií 18350. Samotnou baterii 18350, což je 65,5 mm. To je takovýhle prcek, naprosto úžasná záležitost. Malinká, vkusná, nerezová. Baterie 18650 zkoušet nebudeme, neboť nejsou k dispozici. Tak, to máme základní použití gripu Nemesis. Já jej zkompletuji do základní velikosti, základního provedení. Tak, můžeme nasadit cosi a zavapovat si. Mě teda nejvíc zajímá použití z baterií 18650 takto, takže vše je na doraz, nikde nic neřachtá, atomizér doladěný na středový kontakt. No, nějak to špatně táhne. Proč to špatně táhne? Protože jsem si nenastavil přísun vzduchu. Takže vezmu vrchní kroužek, s kterým se dá pohybovat. A potahuju. A hledám tu správnou polohu, která mi dovolí co nejlépe si potáhnout. A teď už je to ono. Takže to jsme si ukázali, k čemu slouží ten vrchní kroužek, s kterým kde mírně pootočit, nebo respektive jde s ním otáčet dokola kolem, protože je usazený na gumičce a ono, když se za něj vezme bez příslušenství, takto, tak vlastně ten kroužek je možno i takto sundat. A vidíme tady ty dírky, které jsou zde pro přisávání vzduchu. A vlastně, když si dám přímo naproti ním i toto, tak ten potah budu mít, nebo teoreticky bych měl mít teďkon úplně nejvolnější. Takže pohoda. Takže to je použití Nemesis klonu. Je to opravdu
hodně, hodně variabilní, dá se z toho udělat spousta kombinací pomocí těchto všelijakých trubek a jejich kombinací. Takže je to opravdu vydeřená záležitost regulace kontaktu středového na příslušenství je, tady vidíme, že tam opravdu nemám naprosto vůbec nic. Mám to úplně ucpaný a přisávání vzduchu mám skrz tento regulační kroužek. Takže to tvoří takový celkem slušný celek. Regulace na použitou baterii i na druhé straně, tedy regulační šroubek, super záležitost. Tam je jednoduché, jenom došroubujeme vlastně tlačítko na lehce na doraz a pak už pouze obsluhujeme a v případě, že chceme zamknout, tak si zajistíme tímto kroužkem. Nemesis klon. Ať vám slouží a já se budu těšit u dalšího videa. Na shledanou.